naším dalším hostem je Helena Máslová. Paní Helena Máslová je lékařka, vystudovaná internistka, nebo... Ano. Ale v současné době se specializující vlastně trošku jinak na, ty, na tu psychosomatickou léčbu. Mm-hmm. Řekl jsem to správně? Řekl jsem to výborně. No a ono je víc dneska už lékařů, kteří se takhle specializují. Pan doktor Hnízdil taky, myslím, že jo, to je podobný. Ano. A jestli tomu dobře rozumím, vy vycházíte z toho, že blbě vám je proto, že vlastně vám blbne hlava. Nebo že se necítíte dobře. Psychosomatika vychází z toho, že v podstatě somatické projevy těla, fyzické zdraví, jsou propojeny s psychickými funkcemi. No to, to, co jsem řekl, lidově byste řekla tak jako nobl. A druhá věc je, že vy se ale specializujete nějak na ženy? Původně jsem počítala s tím, že budu řešit ty interní diagnózy, ale postupně se z těch všech diagnóz vykrystalizovaly ženské problémy, které se ukázalo, že nejlépe reagují na psychoterapii. Čili je to taková psychosomatická gynekologie. Co jsem chtěl ukázat, že jako medicíně se taky vyznám. Ale dobře, ale začneme teď aktuální věc, ty porody. Denně to čtu, já už jsem z toho vynervovaný. Jestli rodí doma nebo ne, já už sám nevím. No kde byste rodil vy? Cože? Kde byste rodil vy? Já? Mm-hmm. Jako kdybych, jako já rodil, nebo myslíte, kdyby... Kdybyste byl žena? Kdybych byl žena, tak já bych asi rodil doma hodně soukromý. A proč byste zvolil porod doma? No tak já jsem plachej. A druhá věc je, bojím se, že by to bylo dítě, který by bylo nemanželský. No, ty výměny v porodnici občas se stávají. Dokonce mně se to stalo na vlastní kůži, ale teda pak se to vysvětlilo. Já, když jsem rodila svoje první dítě, tak mi přinesli cizí dítě. Zkusili je si náhodou. No ale dobře, ale vy jste zastáncem čeho? Spíš toho nebo spíš toho? V porodnici nebo doma? Já jsem zastáncem jednoznačně svobody volby. Svobody volby. Mm-hmm. Čili ať se ta žena rozhodne, jak ona chce. A když by třeba chtěla císařský řez? Tak tady už je to takové kontroverzní. Teda císařský řez doma, to je vrchol. To už je náročný na manžela. Nemůžu, já rodím, hele. To by musel být hodně velký obývák, aby se tam vešel ten anesteziolog s tím. Bez anesteziologa sami, soukromí. To už by šlo asi jenom na Filipína. Tak, ale skutečně dřív se to tak dělalo, že se návrat ke kořenu. Že by se císařský řez... Chce to mít dobrý nářadí, aby to nebolelo tu ženu, že jo? Aby to... Jako nabroušený nůž. No tak skalpel, no. Ale dobře, ale vy jste teda pro svobodu volby. To znamená, když se spíš chce jí rodit doma, tak doma. Ale teď jsou ty rizika, teď jsem čet, že nějaká propagátorka toho zemřela. Ta, co propagovala porody doma, tak zemřela. No, v Austrálii. Tak to mě hned odradilo. Tak, vy jste řekl jedno slovo, a to je plachej, že jste plachej. Ano, to jsem řekl. No. A ten problém těch porodů v nemocnici je právě v tom, že existuje docela velké množství žen, které třeba byly v době puberty v nemocnici, v době, kdy vlastně se identifikovaly s tou ženskou rolí a třeba se jim stalo, že měli slepák a ocitly se v nemocnici a tam prožili nějakou nepříjemnou událost. A spojili si to prostředí nemocniční s bolestí, s bílým pláštěm, se strachem, s pláčem. A jim se stane pak to, že když přijdou rodit do té nemocnice, do tak jim naskočí takový engram, prostě ta vzpomínka, to podvědomí. No to mám já taky, ale přesto, že jako dívka jsem tam nic neprožil, ale mám. Já jsem ten pes na veterině, co jde s těma drápama, ho vlečou z čekárny. Zašprajcovaný pes.
To jsem já a žádný trauma si nepamatuju, ale mě to prostředí stresuje. Čili když tu ženu stresuje, je lepší, aby rodila doma. No, když tu ženu stresuje prostředí, tak je skoro jisté, že se ten porod, že ten porod nepoběží dobře. Že se no dobře, ale ta žena má bolesti, ale porodní, že na druhou stranu. Tak je asi lepší, aby tam ten doktor byl u toho, ne? Tak ideální by bylo, kdyby takováhle žena mohla porodit v porodním domě. To znamená, kdyby mohla mít svoji porodní asistentku, kterou zná, která důvěřuje. To znamená, že by tam nebyl ten šokový moment, že přijde do neznámého prostředí, tam nějaká úplně cizí paní řekne, tady to vyplňte, tady to podepište, pak přijde nějaký cizí chlap, který ho vidí poprvé v životě, rovnou ji začne vyšetřovat gynekologicky. To pro tu plachou ženu někdy... No to by pro mě bylo šílený. No. Takže kdyby byla možnost, že by existovaly v České republice porodní domy. A to venku existuje někde? To existuje ve většině západních zemí. Ve většině? No. Tak v tomhle malinko nejsme. Tak tady ty ženy, plaché ženy, by měly alternativu a mohly by většinou dosáhnout úspěšně vaginálního porodu, zatímco takhle většinou skončí s císařským řezem. Dobře, ale na druhou stranu já viděl párkrát ve filmu třeba porod, a to teda byl jako hukot. No, no, tam byly popruhy nějaký, řemeny, že jo, plno doktorů, teď to byl nervák, tak je to ve filmu, tam normální porod nedají, tam je to vždycky nervák. Ale i to samo o sobě vypadalo jako důležitý drama pro ten porod. Tak jako ono jde vyrodit jako klidně, že by si tak člověk jako jenom připorodil doma nebo co? Tak, co děláš? Rodím, dívej se na televizi. Porod je fyziologický proces, to patří do obrazu úplného zdraví, to není nemoc. To znamená, že ta rodička, pokud nějakým způsobem se dostane do toho porodního procesu, tak... Myslíte, jako když rodí? Tak. No. Tak ten humbuk tam kolem toho není potřeba. No ale ty bolesti třeba jí tišit. Bolesti jsou proto, protože pokud je v té nemocnici, tak ona rodí naživo. Ona v podstatě, jak je vystresovaná, má vyplavené stresové hormony, tak tam tom vědomí nedokáže udělat takový ten porodní switch, protože ta žena... Jinak on je porodní switch, jako přepínač takový. To jsem teď vymyslela. Ale je faktem, že pokud ten proces porodní se rozběhne fyziologicky, tak ta žena upadne do takového změněného stavu vědomí, kdy začnou převládat alfa vlny na EEG. Alfa vlny? Ty alfa vlny jsou třeba při souloži taky. To jsou alfa vlny. Znáte určitě. Tak. Já jsem si říkal, co je tohle za vlny. No. A oni jsou to alfy. Čili ona z toho může mít nádherný zážitek ještě, že? Jsou ženy, které... A vlastně neví, že rodí. Má alfa vlny a pak kouká malej tam. To většinou ty ženy opravdu ví, že rodí, to myslím, že... Ale jsou popisované orgazmické porody a existuje knížka, která se jmenuje Orgasmic Birth a existuje film o tom a existuje poměrně velká řada žen, která by přísahla na to, že to zažili. No a tak proč z toho dělají tohleto, tu řezničinu, když to může být taková lahůdka? No, zkusil to někdy souložit na sále. Já. Chcete napít? Vy jste rodila třikrát a všechny verze jste vyzkoušela, to znamená to klasický porod v porodnici se všema těma. Tady si sedněte, vyplňte, lehněte, tlačte. Ano, ano. Že to říkají oni? Ano, a pak jsem nějakým důvodu, protože zrovna malovali nějaký jedno patro a nebylo místo na šesti nedělí, tak jsem ležela x hodin na chodbě a pak jsem teda zaklekla na jednu sestru a říkala jsem, chci svoje dítě, přineste mi moje dítě. A ona teda přinesla dítě, tak jsem tak začala tak se rozněžňovat. Ano. A najednou koukám, že má jinou cedulku. No. Tak jsem říkala, co to je za... pomazlený další. Co to je za dítě? Co to je za dítě? A přišla ta sestřička a říkala, to je piskáček. To neznáte piskáčka nebo co? Tady leží čtvrtým rokem. Toho máme pro všechny. No. Obecní mazel piskáče? Ano. Je pravda, že jsem to dítě málem upustila na zem, jak jsem se lekla. No. Takže jsem druhý porod pak volila v velmi malé porodnici, kde jsem doufala, že bude ta větší intimita. Mm-hmm. A ten porod byl moc pěkný. Tam jsem si vyzkoušela, že i ta malá porodnice dokáže zajistit
intimní podmínky, tak aby ten porodní proces se mohl pěkně rozjet. Jo, takže tam to bylo dobrý. A pak třetí porod, už jsem si připadala taková ostřílená a že už mě nic nezaskočí a že už to jako všechno zmáknu. Takže jsem opět jako se obrátila na známé perinatologické pražské centrum a zase to nebylo úplně dobrý. Ne? Byli? Ne. A co tam bylo za problém? Vlastně v podstatě všechno probíhalo moc pěkně, moc dobře, žádný problém nebyl, ale tam jsem si vlastně ověřila, že problém není v tom personálu, v tom, že by ty sestry nebyly dosmilí, nebo že ten doktor by nevěděl, co má správně dělat, ale ten systém, tak jak je nastavený, ta rutina, tak je prostě nekompatibilní s tak intimním procesem, jako je porod. To byla taková problematická, protože vy jste napsali řadu textů a dokonce jeden takový z prvních, ale známých textů byl, co jste napsala do Respektu, myslím, nebo kam, vlastně o lécích, že jo? Ano. Jste taková odpůrkyně té léčby medikamentama, nebo máte pocit, že to je přehnaný? Tak určitě polypragmázie, což je právě nadužívání farmaceutik, tak je problém a v Čechách extrémní. No. Je pravda, že stěžejními dvěma léky nejprodávanějšími celosvětově jsou antidepresiva a hormonální antikoncepce. A ani jedno z toho není teda lék, který by léčil příčinu něčeho, nějaké no ale tak nemoci. Antidepresiva, to je, že člověk má depresi trošku, že? Si lupne, je mu dobře. Tak já bych řekla, že to tak odráží celou tu západní společnost. Nechceme mít depresi a nechceme mít děti. No a vy myslíte teda, že antikoncepce by neměli používat? Nebo co? Antikoncepce je pomocník, taky změnila hodně celou společnost. Zavedení hormonální antikoncepce to nemá vliv jenom na individuální osudy které ženy, ale změnilo to úplně fungování mužsko-ženského světa. Jo. Jako v jakém ohledu? No, snížila se radikálně porodnost no, a ženy začaly pracovat, začaly platit daně, začalo se zvyšovat HDP. Tak myslím, že už to byl Lenin, kdo první pochopil, že ženy v pracovním procesu prospívají ekonomice a národnímu hospodářství. Takže ta poptávka po té antikoncepci byla odjakživa velmi vysoká. No dobře, ale na druhou stranu, ona je teda antikoncepce a na druhou stranu, ale muži jsou čím dál tím méně plodný, že? Ano, přesně tak. No. To už není jako za nás tady. No, přicházejí strašně slabý mužstva teďko, jako, ale a co tam psychosomaticky, když je neplodný? Tak tam už... Jardo, prober se. Tam už zbývá jenom podpůrná terapie. Co? Podpůrná? Podpůrná, no, jako, tak tam se... Jako, že ho doprovodíte domů, jo? Ne, aby se s tím naučil žít, já myslím, že to je obrovský zásah na ego mužské, ale... No tak... to já myslím taky, to si vůbec nemůžu představit. No, to není jednoduchý. A to se ale prejde hodně, to narůstá. No, čili ona ta antikoncepce nebude potřeba za chvíli. To je pravda. V současné době je v České republice každý šestý, skoro každý pátý pár neplodný. Pár. Ano, pár. A tam vlastně zatímco neplodnost dříve šla drtivé většině za ženami, to ještě tak před 10-15 lety, jakmile se řekla neplodnost, tak to prakticky vždycky se takhle prstem ukázalo teda na paní. A v současné době už to vypadá, že více jak polovina té neplodnosti jde za muži. No, ale oni se muži taky trošku proměňují, u mě přijde. Že se taky vyvíjejí jako v rámci těch trendů, jsou to takový plišáci trošku. Ano. Nemáte ten dojem, nebo je to takový můj dojem? No tak samozřejmě, že ta testosteronová mužská identita, tam je taky trošku chybí mezi než no ne, ale jak je to s testosteronem? To je dostatek? Tak testosteron je hormon, který se vyplavuje... Já vím, co je, já to vyplavuju furt, ale jestli ho dostatek, jako. No. Nebo jestli se nestrácí, no, stejně jako ta plodnost. Chybí stimulace. Že chybí stimulace. A chybí stimulace v pubertě, protože zatímco ty předešlé generace pěkně museli pracovat, ty kluci, že jo, jakmile trošku vyrostly, tak šli do práce na pole, pomáhat tátovi, prostě tam... Nebo aspoň do města, nebo někam, že jo. I kdyby se poflakovali někde po vsi, někde po městě, tak přesto měli poměrně byli na vzduchu a měli přirozený pohyb. A ten pohyb stimuluje jednak osvalení a jednak i produkování testosteronu, to znamená to, že ten reprodukční systém se řádně vyvine. No a teďko to ubejvá, protože oni se pohybují míň. Tak a ty dnešní teenageři, teď zrovna, když jsem jela k vám, tak jsme jeli tady kolem takových autobusů, tam nastupovali, já myslím, že to byly nějaký italští mladíci. Mm-hmm. A
Tak to je tam ten pohyb už se odráží na té fyzické konstituci. Znamená, oni mají nějaký ohlý záda, trošku ramínka dopředu, jak pořád klikají. No, to je takový na tu myš. No. Ano, a platfus, jak moc nechoděj. A někdy se taky, ty pediatři, to není můj tak. Pozor, jestli to nebyl nějaký zájezd invalidů, co jste viděla. Já myslím, že to byl zájezd úplně normálních středoškoláků. No, ale máte pocit, že teda chlap se proměňuje i fyziognomicky, ztrácí testosteron? Tak to není určitě jenom můj názor, tam toho si všímají pediatři, že se mění distribuce podkožního tuku, že zatímco dřív ty kluci byli šlachovitý, vysvalený, takový, neměli v podstatě žádný tuk na sobě. Oni dneska jsou ve fitku a mají ty boule všude. Jako no, a teď to mluvíme až po těch, o těch, pak těch, co začnou jakoby to pěstění, narcistické pěstění těla, ale pokud mluvíme opravdu o těch teenagerech, kteří ještě jako nemají tu potřebu se zušlechťovat, tak oni mají tendenci ukládat ten tuk na těch ženských místech, to znamená na bocích. Jo, oni se chlapi mění v ženy vlastně. No tak zatím se chlapi... Čili jsme kousek od bran sukní a tak. Zatím se chlapi nemění v ženy, ale ty obojživelníci a ryby už jo. Co si myslíte o tom, jak se nám vyvíjejí ženy? Kloubení, dnešní ženy to nemají vůbec jednoduchý. No to muži taky ne, ale no, že ty ne, ženy jsou takový cílevědomý, zásadový, manažerky, no. Tak je to takový zvláštní. Tak, dřív oni... tí jeskyně asi moc manažerka nebyla, že jo? Tak úplně přirozený to není. Možná klacky mi nejsem, ale jako, no. Že by řídila no. Celou jeskyni a mamutá nahoru a tohle. Jsem namaluji nějakou fresku. No. Tak to je ta... To rozdělení rolí, tak jak ho známe tradičně, muž živí, žena vaří, rodí. Muž tak... živí, jako myslíte, s měkkým jí nebo s tvrdým? Živí. Jako, že žije vůbec, nebo že se stará? Ne, muž živí, no, ne, přináší. Přináší, no. Muž přináší z přemýšlela jste někdy o tom, že ten muž, když živil, že nemohl být v jeskyni? To je pravda, no, tomu se říká, že přináší exteriérový muž, interiérová žena. No, muž tak, přišel tak, z lovu, no, hodil no, to a šel lovit no, s kamarádama. No, no. A doma byl někdo, kdo tam se postaral o děti. Ano, a pak ano. Přišel, rozmnožil se a zase šel lovit, jo? Případně se rozmnožil v externí chýši, když to bylo daleko. No a... Ale na to se dneska úplně kašle, no, na to, jak to vlastně původně bylo. No to celé v podstatě vzalo za své v době, tak 60. až sexuální revoluce 60. leta a hlavně vlna rozvodů. To znamená, ty dcery, když viděli, že tady ta strategie mamince nevyšla, že maminka se oddala, rodila, vařila a pak byla opuštěná a skončila v 50. jako žena bez povolání, bez identity, často aha. Bez peněz, tak ty dcery si řekly, no tak takhle to teda ne, nebudu. Takhle ne, takhle neskončím. A začaly budovat kariéry. A to se teď vyvíjí, ale v tom směru, že ty ženy jsou čím dál tím nezávislejší. Na všem. No, i na mužích, no. I na mužích. No tak ono to nevadí, protože ty muži jsou neplodní, takže no, ty budou hrát volejbal jenom někde na muži. No tak ještě i mezi těmi muži se najde určitě. A možná budou v obchoďáku na prodej, plodný muž. Tak pořád máme ty 4 z 5, kteří jsou plodní. To není ještě tak úplně špatný. 4 z 5 ještě jsou plodní, jo. No ale co splodějí, že jo, tak ještě. No, když je to nějaký takovej sotva stojí, že jo, tak... No, to, na to si hodně že nestěžují, že je málo dobrých chlapů. Jo, u vás v ordinaci. A jako co je dobrý chlap? Dobrý chlap. Ty ženy většinou jako nejsou nějak zvlášť náročný. No řekněte, co je oni dobrý by chtěli, chlap. Aby ten muž za ně občas něco zaplatil a aby jim udělal dítě. No to jsem super chlap. Helena má slova.